Jsou tak sama samotinka, polosička bílá.
mohl by tě Přemoušek pozvat na žvánek medovinky. Pojď, mám pro tebe dáreček doma, pojď, srusru. Radši panu Vlastu pozvi, kníže. Co znamená, že slunce třeba palet? Tak říkají indiáni poledni, kolik vlastně hodin? Ha, za 5:12. Sero, co kdybys? V vrhlíku. No, odpust, já vím. Víš, teď před smrtí se ti musím říct něco svěřit. Sousedovi Cmery je moje dcera. Ty chlítníku, jak jsi mohl? Mohl. Ty se dělá ty prsa, ten záček. Taky se ti musím s něčím svěřit. Kdo? Tvůj nejlepší přítel. Alšanko. Díky, že jsi mi podržela. Slunce ruší celý palec, vidím za ta jaseta. Budeš chodit pro voda, kukuřit si rázet na mý, klepat řízky z Karibu, dělat hintá ráno, se střádu pokem ráno, poledne a večer. Matko, otče, já bych snad, ach, kde ty díčku, vám mám se zlostí vynechá, lásko moje, kdej si. Ty, zlomená ruka, toho ty volá, toho ty milá, to já radši u té, kde si nechat zlomit ruka. Máme tady budování rozvinuté společnosti. I budovatelé hárají city.
Někdy kam a všem každý jinam. Pěť a konečně máme velké, širé, rovné lány. To byla velká sláva, čili soudruzy z okresu, byli tam pioníři a také rozhlas vyslal své reportéry. Pioníři zpívali čestušku, kulakal za podle meze, budou mít to podjaku a představ na to. To je teda čest. Ty nemáš radou. Ale jo, jenže ti zapomná. Jezdolníku, musíme si připravit plán, lepší se akitační dvojice. No, takhle jsem to nemyslel. Já myslel, že... Už zase, Toníku, máme před sebou vážný úkol a ty pořád je to jedno. Že se nestydíš. Pro budoucí generace připravujeme ráj na zemi a naše děti musíme přijmout jiné, lepší společnosti. No, tak to jako zase nic, jo? Ty ve mně vidíš jen nástroj na obojení svých pudů, ale já jsem víc, já jsem údernice a nová plecha. Sakra, mařeno, ty už mě štveš. Všetí milejší traktor, tak se to s tím učí. Vidím, že nechci tu hodování přejde, bude v jejím hospodě. Příliš lidské, smyslné a erotické.
Oh.